Já se jmenuji Evžen Boček a už 27 roků jsem kastelánem na státním zámku Milotice, mimochodem ve 20. století nejdéle sloužícím kastelánem. Původně tu byla gotická tvrz, na základech té gotické tvrze vznikl renesanční zámek a potom byl přestavěn na zámek barokní, protože tehdejší majitel Karel Antonín Šrény působil jako dvořán u vídeňského dvora, ale potřeboval nutně mít i letní sídlo, takže se rozhodl, že přebuduje Milotice právě na to svoje letní sídlo, ačkoliv většinu života trávil ve Vídni. Milotice už jsou několik let velice známé tím, že tu máme obrovskou půjčovnu kostýmů pro návštěvníky. Jakkoliv se mi to příčí, ale jelikož tady na mě všichni naléhají, že to musím říct, tak to teda říkám. Tady na zámku v Miloticích jsem napsal svoji poslední aristokratku, vlastně celou tu sérii, a v této chvíli se právě tady natáčí film podle prvního dílu. Snad sem nechcete pustit muflony? Jaké muflony? Tu zvěř, co všechno zničí? Já mluvím o turistech. O platících turistech. Doufal jsem, že teď, když vám kostku zase vrátili, zachováte se jako šlechtic a uzavřete ji. A ne, že dovolíte, aby to sem chodila očumovat a plundrovat ta chátra. Kromě zámecké kuchyně, které se teď nacházíme, tak se natáčí v našem hlavním freskovém sále, potom v zámecké knihovně, na zámeckém nádvoří a potom ještě taky v kulečníkovém sále. Já bych vás chtěl tímto pozvat na Milotice, abyste viděli jednak ta místa, která už teda nebudou vypadat filmově, nicméně jsme se rozhodli, že zámeckou kuchyň se budeme snažit zachovat stejnou, jakou bude mít v tom připravovaném filmu.